Nacházíme se u Metropolitní univerzity, kde právě absolvuje školení, jak točit rozhovory a televizní prostě pořady. Takže mám tady svoje dvě spolužačky, Lindu a Kristýnu, a holky. Tak co byste mi řekli k tomu školení, jak se vám to líbí? A... Školení je hezký. Přijeli jsme sem teda celkem brzo ráno, protože dojíždíme z Poděbrad, takže jsme stávali všichni kolem tak 5:45, takže celkem záhul stávat takhle brzo ráno. Ale jinak školení je perfektní. Máme tady občerstvení, což je taky super. A hlavně se tady naučíme spoustu nových věcí. A jsou tady strašně fajn profesoři a spolužáci si to tady určitě moc užívají. Je to perfektní. Dobrý večer, vítejte u televizních novin. Studovat na zahraniční univerzitě loni vyjelo díky evropskému programu Erasmus více než 7 000 českých studentů. Počet vysokoškoláků, kteří chtějí na nějaký čas vyzkoušet jiné studijní prostředí, se rok od roku zvyšuje. Zájem je především o Německo, Francii a Velkou Británii. Řada mladých však do zahraničí nevyjede, bude si včas nezařídí potřebné náležitosti. Hezký večer, Linda Vegelevská. Píšu jim a vracím jim ty texty a píšu jim, prosím vás, takhle mi to napište, přepište mi to, předělejte mi to. A Petr je pak ten poslední vlastně článek toho řetězu, který to nakonec, tím, že tam dá to slovo Petr, tak víme, že už to všichni četli, kteří to číst měli a mělo by to jít, teda mohlo, má to jít ven. Nejlepší moderátoři ti, kteří sami mají za sebou novinářskou praxi, natáčeli, já třeba... Na mě se nejvíc líbí moderování Marcely Augustový, Jolany Voldánový a Markéty Fialový. Jsou všechno holky, které několik let natáčely, mají za sebou tu novinářskou praxi a já si myslím, že to na tom jejich projevu je znát, že já jim to věřím, co říkají, oni vědí, co říkají. Dobrý den, já vás zkusím ještě jednou oslovit, říkám ještě jednou, protože my jsme se viděli na začátku celé té letní školy a to, že se vidíme znova, je významným signálem, že ta škola, kterou jste se rozhodli absolvovat, tady končí. My jsme se rozhodli udělat to zakončení trošku slavnostnější, ale nebojte, bude krátké. Vašemu činění zdar, ať příští rok, pokud jste ve třetím ročníku, je to tak? Někdo? Vy jste ve druhém, tak to máte to ještě dost před sebou. Takže ať zdárně jednou odmaturujete a zvolíte si třeba takovouhle profesní cestu. Děkuji. Tak jo, děkujeme moc, poprosím pana rektora. Já vás teda taky zdravím na dnešním závěrečném setkání, kdy teda učiníme takovou tu závěrečnou tečku a ještě předtím, než tady dostanete ty certifikáty, tak tady mi pan profesor řekl, abych pár slov řekl o univerzitě, naší Metropolitní univerzitě Praha. Ještě s tím souvisí, že jsem chtěl říct, že to, co jsme vám vlastně nabídli, jarní mediální školu nebo školu mediálních studií, souvisí především tady s panem profesorem Jirákem, který prostě patří k těm hlavním zakladatelům mediálních studií vůbec v České republice po roce 89. Zakládá to na Univerzitě Karlově a my máme tu čest, že vlastně je v tuto chvíli vedoucí katedry u nás mediálních studií na Metropolitní univerzitě a že vlastně tady máme mediální studia nejenom v bakalářském programu, ale nově i v magisterském programu a že to začíná být mediální studia jeden z hlavních pilířů naší univerzity. Já bych chtěl teda především poděkovat za to, co jste tady pro nás, pro naše žáky a měl jsem příležitost i dneska si to trochu užít, co jste připravili, protože je to bezvadná věc. Je to bezvadná věc pro školu, která funguje v tom vašem oboru úplně stejně. To znamená 2 roky a teď mám na mysli školu multimediálních studií, jejíž vlastně studenti jsou zde přítomní. Protože jako škola máme 20 let v letošním roce, takže zase, když to řeknu v té polistopadové éře, tak přece jenom už máme něco za sebou a nějaké ty zkušenosti jsme uzbírali z hlediska toho středního školství. Prosím pana rektora, jestli by tak laskav a předal certifikáty. Když zbýváte, že nikdy nikdo nepromluvil s přítomných v čele, je pan ředitel Beneš, to má svou logiku, on promluví.
ale promluví až na závěr celého setkání. A když jste se ruši, tak jste měli nějaké očekávání určitě. Bylo něco jiného, co jste čekali, co byste nám pokusili přidat? Spíš naopak, jako, že jsme od toho tolik nečekali, že to bylo jako na očekávání určitě. Fakt? Za mě teda určitě. Určitě. No. Celkově, já bych řekla, že celkově názor toho programu byla dobře připravená. A mě se třeba líbilo osobně, že nebyli jsme zavřený na prostě klasické učebně a ukázali jsme tolik teorie, která vlastně není tak důležitá jako ta praktická část. To je důležitá, to nesmíte přednout. Určitě nám potěšili i ty hosty. Jo, no já myslím, že jsme měli bezvadný hosty, děkujeme moc. Tak pokud pokud můžu tahle slova vzít jako zpětnou vazbu od vás, tak já myslím, že je na čase, abych předal slovo panu řediteli Benešu. Co myslíte? A některé katedry už loni začaly pronikat na střední školy a my máme radost, že ze střední školy je opravdu dobrá odezva a že střední školy s námi rádi spolupracují a že rádi vítají naše odborníky. A tak jsme zkusili, že jednou ne, že my půjdeme na přednášku na střední školu, ale že my pozveme střední školu k nám a že uděláme něco komplexnějšího. A toho se ujala katedra mediálních studií a pan profesor Jirák. A my jsme za to rádi a děkujeme vám, že jste byli takový pilotní pokus a já tímto končím tu větu. Děkujeme. Tak díky moc, že jste byli s námi.